Zdravíčko, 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 ty já zdravím u další kampaně, je to se mnou White. Zdravím. A dáváme milovat. Jo, povedlo se to ty, ještě kdyby se to nepovedlo, tak budu vůbec to než prdeli. No, teď dostaneme rekt. Zatím jsi svedl dobře, ale skutečná zkouška tě teprve čeká. Divil bych se, kdybys mi odhalil jaká. Jsem tu, abych si pojistil, že splníš svůj úkol, mrzký člověče. Ne, že se budeš starat o sebe. Ke sluneční studni se dostanu sám, pane Děsu. Dej si pozor, je to zdroj mystické energie, které elfové čerpají sílu pro svoji nesmrtelnost. Určitě ti ji nevydají lehce. Myslíš, že tuší, že jsi mi pomáhal, nekromancere? Jsem si jist, že tuší, a to dost. Mají to ve své přirozenosti předpokládat to nejhorší. A teď seber všechnu odvahu. Hodina mého znovu zrození se přiblížila. Kde se tam vzali ti Fénixové? To nějak nebylo v plánu? Počkej, a... Co? Je to vůbec správný díl? Jo, je tam pětka. Jo, dobrý. Sylvana si vlastně vlevo nahoře bude posílat posly, takže budeme potřebovat gargoyly. Jo, já už jdu do útoku. Jdem hledat, pojď. Tady, co jdeš hledat? No, nemáš co hledat. No nějaký minerály, zabijet. Ona zautočí, neboj. No hledáme to, ty. Že tady! Ty vole, ta svině. Teď ti říkám, že ona se představí. Sívku daní 12. level, jo, se posrala. Já tady budu běhat, ona mě bude honit. Buď ticha, zatracený duchu. Já tě healnu. Až budeš skoro mrtvej. Třeba umřeš dřív. Nech mi toho povoukat, ty podělaný. Za krále píjelič. Je, umřel ti pavouček. Konečně. Jo. Tady myslím vedlejší úkol. Co se poslí? Potom zničit Sylvanisonu tu základnu její. Jo. No díky, že jsi přišel s jednotkama až teď. Je, já jsem nevěděl, že je tady mám, já jsem je našel až teď. Hele, golemové! Pojď. Musí přivolat posily. Pak tedy dávej pozor na její poslíčky. Žádný z nich nesmí... Stavím rectine. Už tam beru ty. Au. Běž otočit ty a tě zadě scivkuju. Dostaneme rek. Já na ní nemůžu použít. Au. Můj pavoučku. Co děláš, ty debilní kostlivče? Tady mi nikdo poroučet nebude. Dávej si pozor. Střílej na něj, on na něj nemůže střílet, magie na něj nepůsobí. Aha. Lord Ardasi. To by šlo. No, běžet. Rychlej. Já nevím, kolik mám. A kde máme gargoyle? Měli bychom nějaký dostat, ne? No, to se objeví, hnedka jak se co na něj zautočí. Už. Ti gargoylové, které jsme si přivedli z Northrendu, by se tady mohli hodit. Takhle rychle. Tam mohou dávat pozor na kurýry u hlavní cesty. Ale rychle do něj. Kuňa, toho budu zabít týden. To jo, ty vole. To je nějaký nabušenější, ne, než ty dřív. Na Insane, jsem to četl na začátku. Že jsou, budou vysílat pravidelně a že budou silnější. A budou měnit i trasy, takže budeme potřebovat víc gargoyle. A to zútočí Sylvanas, no to je paráda. Já dělám Hall of the Dead, jo. Co zase? Mluv, hlupáku. To mi teď pomůže, když se vám tady poskosím. Já mám totiž solidní jednotky na blízku. Jen do nich! Konečně. Já dělám Hall of the Dead za tebe a... Co ještě potřebuji? Graveyard. Graveyard to máme, to mám tady já. Co zase? Silva nás bude muset... Já to jdu proskoumat, jestli tady nejsou nějaký lupy... Nějaký píčoviny. Konečně. Konečně. Moc dřeva není, budu muset udělat více kůlů. Ne, malá udržba, ne, tak ne, žádný kůl. Mluv, hlupáku. Třebuji co nejvíc natěžit. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. On za mostem už bude Sylvanas. Konečně. Mám taky pocit.
No, že tam to by šlo. Mrazivý smutek hladový. A konečně. Next runner. A konečně. Se tady koupíme lahvičku, ne, nechci. Co nic. Zase? To by šlo. Konečně. Tady máš nějaký. Konečně. Gnolí. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Tady je sídlo. Elfové nějací. A konečně. Tak, mi to líbí. Konečně. Já už tady šmejdím. A konečně. Tady šmejdím, šmejdím. A lagy, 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 lagy. A konečně. Nezvyklé, no teď už konečně. Ne. Konečně. Dávej si pozor. Ne, nějaké upgrade bychom mohli udělat. Už jsem udělal na blízku. Paráda, paráda. Mluv, lupáku. Mrazivý smutek. No stačí, když máme jenom jeden graveyard, ne? Nebo potřebujeme... Tak jo, jeden stačí. Postarám se, máme to společný, jakoby. To nevím. Ne, to zničí, třeba tam bude nějaký bonus. Já ti nevím. Já spíš hrdinu nechám v obraně, protože budou chodit od tebe ze spodu a ode mě z vrchu. Ale už můžu, ne, nemůžu, já potřebuji taky graver. Ne, nepotřebuji, tak dobrý. Já udělám výzkum sítí. Tady mi nikdo poroučet nebude. Teď mrazivý smutku. Zas 16 sekund přijde. Uděláš další, uděláš jo, uděláš, dobrý. Hele, ajajaj. No, lítající. Točej ti ty. No, lítající ty. S těma mám co udělat, jako. A je nesundám dolů. Je, yeah, on můj taky ne, debil. Ještě já to teď vylepšuju. No, musím stáhnout ty gargoyly, že? A, už. Už ho můžu dát dolů, pojď. Už je dole. Ne, můj ten. Tady mi nikdo poručí. Mě bude fokusovat. Mrazivý smutek hladový. Pojď rychle, potřebuji healovat. Vidíš tam, měl jsem nechat jedinou pejsci. Runner. No a jako co, já gargoyle si stáhnu tady k tomu, abychom nějak se střelili. Nemáme šanci proti jejím 40 dymí. To by šlo. Oh, lagy. Klidu, v klidu. Chránil jsem tě cívkou. No jenže, pavouku, měl jsem dát manu. Dolů. Mluv, hlupáku. Mrazivý smutek. Naše vojska jsou napadena. To by šlo. A render nám zdrhne, jo. Ne, zdrhne. A konečně. Já mu dám židovi. Bé, brečet. Já brečím, jak je to tohle insane. Pokračuje. Já mu dám cívkou na hochu. Já mu dám pocítit cívku. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Postarám se, aby si trpěl. Tak, to zničeno, šlo. Nic tam není. Konečně. Mrazivý smutek. Zabijem další. Měl 4 základy proti nám, ale silný upgrade všechno. A my furt těžíme po 5. To řídí. To by mě... Je na hovno. I kdyby jsme hráli na normál, tak budeme furt těžit po 5, takže to není součást insane. To mě na tom vidí. Ne no. Co zase? Já udělám pár katapultů za chvíli zase, vole. A budem drtit. Mám jediné přání. Já udělám katapulty, ty nekráče. Můj osud. Já nemám na nic. Já jsem přišel o zas o jednotky úplně. Jo takhle. Tady mi nikdo co ty jsi tam hrál na hrdinu, ale s jedním hrdinem. To by šlo. To víš, to já konečně. Jsem takovej... A konečně. Využívám situace, jo? Konečně. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Kdybych využíval situace tak jak ty, tak nás vytratí jenom tyhle konečně. 4 netopy. Tyhle ti 4 jezdí. Mrazivý smutek hladový. Tak, já udělám ještě nějaký spáče, až se probudějí. Co zase? Mluv, hlupáku! A konečně. Já tady mrazivý trošku prošmejdím. A gnulové. Dávej si pozor. Já nevím. Kdy přijde Silvanas velká kozeta? Já nevím. Do 44 přijdu akorát Ranji a nevím, kdy přijde Silvanas. Vzhledem k tomu, jak to dlouho trvá, tak... Uvidím, já to uložím, kdyby náhodou. Jsme to podělali. Aby jsme se z toho neposrali, tak to tam radši. Pozdě. Čarování dokončeno. Tady mi nikdo poroučet nebude. Pojďte spáči! Konečně. Do boje! Smutek hladový.
to naší vrací. No, Sylvanas. Tak to jsem nevychytal. Postarám se, aby si trpěl. Postarám se, Ziggurat. No, ještě ultimátní spell. Že já to vždycky dojebujem díky tobě. Přijdu o mrtě a ještě po mě bude chtít něco stavět. Ničeho, jo, ještě Andres do toho, super. Z nuly na něco. Bez ničeho. To je paráda. Jinými slovy, pomož si sám, dostaneš pomoc. Si pozor. To by šlo. Promiň, to jsem posral. A kde máš hrdinu? Je. Tak já se nechám zabít hrdinu, že jo, protože já bych tady zachránil. A tam si hrdina je. Počkej, bude farmit. Počkej. Založ to znova. To tam teď nepůjdem vůbec dolů. Vůbec na těch, dělal jsem dobře. Ale to musí bez na celý. Je, a můžeš zpátky? Nemůžu, když jsem host. Do píče, vole, já to musím vypnout nahrávání. Jsem přišel a chceš po mně stavit nějaký nekromancery. Tak pojď, dělej. Že ta svině útočí furt ze zhora. Když má na severu základnu. Je takhle, tak jí musíme dojebat. I kdyby útočila z jiný strany, tak nás stejně dojebe, protože ty seš někde na čandu, někde v prdeli. Cáč se probudil. No, pojď, musíme tam rychle nahoru. Dávej si pozor. Měli mi nikdo poroučet nebudou. Tak pojďte, sráčí. Teď mrazivý smutku. To by šlo. Oh, pryč, jednotky. Ne, můj pavouk do hajzlu. Lord Ardasi, Sylvanas odeslala do stříbrného měsíce posla. Dávej si pozor. Pohodě. Konečně. Tvá bolest se stane legendou. Mojho Arta se má hodně ráda. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Mrazivý smutek hladový. To nevyšlo úplně ideálně. Hele, tak ty budeš se starat o ty... Počkej, já ti tam ještě udělám nějaký... Já už dělám katapulty. Vaše přátelé. Já ti tam udělám jednu věž. Já stejně potřebuji někde postavit zigurát. Můj osud je spečetěn. Tady nelze čarovat. Bude mi potěšit. Tak bude vykonat. Tak, výtečně, už mám dva vagóny. Co zase? Dávej si pozor. Ne, tak se mi zregeneruje Arthas, tak to už to tam usypat, vole, tu těch báze skurvení. Mrazivý smutek hladový. Dělám nějaký nekrouši teplouši, aha, to nemám budovu. Podřídím se vaší vůli. Tak uděláme budovu na teplouše. Ano. A potěžit. Já se budu jak to tam vypadá. To by šlo. Mrazivý smutek. Ta jejich chátra. Konečně. Konečně. Čarování dokončeno. Samá špína. Čarování dokončeno. Je, tady to je docela slabý. Já, ty vole, těch to jeme. To by šlo. Prej slabý, to ty vole. Už za chvíli zase poletí útok těch. Dávej si pozor. Lítajících sráčů. Konečně. No, to bych měl udělat víc pavoučků, teda. Mluv, hlupáku! Já to zatím stáhnu do báze, tak udělám dvě věže. Co zase? To by šlo. Runner. Lord Ardasi, Sylvanas odeslala do stříbrného měsíce posla. Ale kde by mohl být? Dokončeno. Tamhle.
Naše vojska jsou napadena! Dávej si pozor! Ne, můj katapult! Co zase? Postarám se, aby si... Vy svině, moje katapulti! Dávej si pozor! A kde jsou mý pouci? To jsou všichni tuhý. Naše vojska jsou napadena! Co zase? Já jsem přišel hezky po popku. Dávej si pozor. No, tak to nehoši. Kudy se dát? Do útoku. Tak je musíš poslat hned, ale nějak se ti rozpadne. Ty, oni nevydrží moc dlouho, no. Naznač mi, co nám se to vydrží dát? Díl. Tady mi nikdo poroučit nebude. Posral se. No tak ty katapulty to nebyl úplně ideální nápad, jsem se měl moc vepředu. Pojďte nekrofilové, potřeba aspoň 4. Ježíš, to ještě budeme muset udělat upgrady, kolik máme za... 6 tisíc jenom, jo? To je skvělý. Potřebuješ pomoc, člověče. Nyní bude vítězství naše. Synata, naznač mi cestu. Tak to jsem vydržel dlouho. Mluv, hlupáku! Co zase? Dávej si pozor! Tyhle ty útočí nějak moc rychle a často, zmrdi. Výzkum byl dokončen. Tak, jak jsme na tom, hajte? Prdeli jsme zase. Nestěžuji si, říkám realitu. To je dobře. Výzkum byl dokončen. Pojď, nekrofile. Jednotky nás přečíslují, jsou silnější. Partaj, budeme se vysekat. Silvanos vyslala dalšího poslu. Dalšího pokuta, no ty vole. Musíte ho zastavit. Dalšího buzeranta. Tak pojď, ty debile. No jde další útok. Tady musím si jednotky držet zádu, no. Musím Arda sem bojovat. Když tak hrdinu dopředu a musíme to kropit. No vždycky s tím kokotem vyšlo útok asi, nebo já nevím. Ale už se mi to tady hromadí. Moje armáda. Tak chyb pojem do útoku. No, budeme stavit znova. A nebo budeme stavit znova, no. Že pochybuju, že na jeden zátah tohle vyhrajem. Když nás takhle drčí. Co zase? Stíny právě dorazily. To by šlo. A konečně. Konečně. Ne, nestihl jsem tě zachránit, kurva. To by šlo. A teď se docela zadařilo, teď tohle tolik nechcíplo. Hike Unkeep, jo. No jak to jsme takhle prdeli, kolik mám nekroušů? Dva katapulty, dva nekrouše. Mě spíš budou srát to, že... Dávej si nás pozor. Ty jich letecky rozjebou. Dalšího posla. Musíte ho zastavit. Už zase? Říkám, že to bude častý. Že se vůbec namáhám něco číst, ty na začátku. Nemám něco říkat. Hele, připrav se jdem do útoku. Sloužím smrti. To nic zabiju za honor. Já už se jdu připravit. Pak by to mohlo být horší, by mohli zautočit spoda. Pojď sem. Počkej, první zabiju toho šveška. Dobře, no já ne, jako jenom pojď k mostu, nic víc. Sloužím smrti. A dostaneme pořití. Mrazivý kokot hladový, tak jdem na vás, mrdí. Ještě ty kokot, jako když se tam radši nechám. A konečně. Rád bych, aby utočil ještě ze spodu. To by šlo. A konečně. První tu věžeť s rubou. Jo. Ty vole, dívej se na ty letecký. Jo, pryč. Co zase? Tady mi nikdo poroučet nebude. Ty vole, to nás pěkně vymrdala, kurva jedna. Co zase? Zatrále ličů. To by šlo. To už mě chcípne hero. Silvanos vyslala... Ty svině.
Musíte ho zastavit. Tak ty nás pěkně vykropili. Ty je dobrá ultimátka, to jsi dělal ty. No nic, já bakuju, co můžu, ty taky asi. Ty vole, to jsme měli uložit. Tohle to bylo úplně špatný. Já jsem ti to říkal. Ty a jak je chceš zabít, to musíš prostě zautočit. No jasné, ale tak oni nás přečíslují, jak upgrade má početně. A my máme taky sračky jednotky, vole, jenom guly jako první líny, jako tankující věci. Dozadu máme, vole, nebo gargoyly, vole, tak k ničem. Jo, nekromancera, toho ti fokusne jedna tady potvora, vole, a sundá ti ho na tři hity. Prakticky ten nekromancer nám víc k hovnu, než ten ghoul, že? A teď se utočí, no. Nevím, rek. Dívej se, teď ono to nemá problém ani s budovou, ale to rozmlátí na tři dobrý hity. Ty vole, co to jsou nějaký namasený. A Armor 8. Hele, co ty na to nedáme restart? K čemu? No jako dostane zpátky ty jednotky. No ale víš co, teď už máme jako 4000 goldů. My vlastně budeme vědět jak na to. Teď to bude to samý v bledně modrým. Nebude. To utočí s armádou, ale tu přijdeš. Protože proč? Mají, útočíme na ně, mají upgrade 3-3, my máme stračky jednotky. Popiš, co chceš změnit. Popiš, co chceš změnit, víc proti air jednotek. Tady se tanky moc nevyplácí. Tady ti nic nevydrží. Tady ti nevydrží ani budova proti. No jak chceš. No jako, jak to musíš udělat. Akorát se mi nechce psát. Pojdu co na nás utočil, to nemá smysl, vůbec nebudem lovit ty debily. A uděláme to takhle, jak založíme to znova úplně celý. Já napíšu ten kód. Co chceš změnit? Co chceš změnit? První útok. Těch ghoul, ty ghouly vole vůbec do útoku nedělej, to jsou úplně ztráta těch. No počkej, první útok mě připraví o jednotky, co nám dali na začátku. Druhý útok mě máme připraví o budovu. Mezi třetím a čtvrtým útokem se připravíme my na protiútok, načež přijdeme o všechny jednotky. Uděláme to tak. A v pátém protiútoku přijdeme o všechno to, co nám ještě zůstalo. To chce jít do útoku, až zabijeme Sylvanas. Určitě. Lučka. Až zemře Sylvanas, tak můžeme jít do útoku, já to udělám blbě. V momentě, kdy tam je Sylvanas, tak jsou prostě namasený. Já ti nevím. Ten letající zmetek má tak vysoký damage, že my si o něm můžeme nechat leda zdát. Právě na to bude dobré udělat aspoň 5 těch gargoylů a posvysat je tam. Jo, 5 na jednoho a možná ti gargoylové možná budou mít nějakou minimální šanci, že aspoň jednoho dají. Je pravda. Jenže je jich tam 6, mají větší armory, větší HPčka, větší damage. I kdybych udělal v let 20. Jak se dá napsat to stejný? Nijak, musím napsat znova. Tady jako, že bys něco předtím napsal a znova si to jenom vyvolal, tak to neexistuje. Nebo aspoň o tom nevím já. Aha. Tak to je potom v prdeli. To budu si napsat znova. A nebo to nepíš, dej tam normálně, dej tam new a musím dát. Ne, to by se bylo strašně trapně lehký. Jo, takhle čekáš, až mě to vymlátí, pak tam přijdeš jako největší hrdina, dorazíš to, co bylo rozkouskovaný. A potom zůstaneš proti další vejšce solo. Protože než já postavím nějakou schopnou armádu, tak ty přijdeš o všechno, dostaneš takový rek, kde dostaneme rek. Pozitivně trošku. Jak pozitivně, já jsem realista. Ne, tak to nebude. Co do píči? Co jsem napsal špatně? Nevím. Já ten kód. Aha, já píšu L. Už vím. Kurva ty vole, to bude dlouhý video jak svině vole, jak týden. Nevím.
Ale aspoň budou z nás mít dobrou prdel, jako vždy. No, protože kdybych v téhle fázi měl k hnusy nebo něco tankovacího, nic jiného než ghula. Ghul je na hovno, ten je jenom natěžení. No. Udělej si 3 natěžení a ser na ně. Jenže ty pavouci ti to nevydrží ještě míň. Sice mají víc zápečí, takže trošku víc teda. Ale proti jejich upgradeům tak nemají šanci, že jo? Já budu víc saveovat. Asi no, budu muset. Musíme si držet minimální ztráty jednotek a udělat maximální popku. To je blbý, protože ty se jeden o sebe sekají a... A bude muset hodně upgradeovat, no. Elfové jsou... Ten počítač je tak inteligentní, že pokud se jeden cíl, dokud ho nezničí, že jo? Jasně. Dávej si pozor, co se po stínu žádá. Pokračujeme. Tak pojď ty kurvo. Zatracení jsou konečně. A možná ani ty lítací neděli, oni stačí na to zabíjení asi od každého dva, ne? Konečně. Když... Pojď cívku. Bašano Falor Talak. Ona je neústupná. Připomíná mi tebe, rytíři smrti. Buď ticha, zatracený duchu. Nikdo poroučet nebude. Co zase? Dávej si pozor. Tak, tohle šlo docela dobře. Já už nevím, tvoj skeleton koster, který ty si vyvoláváš, samozřejmě se automaticky. Lorde Artasi, ta elfí ženská se pravděpodobně pokusí přivolat posily. Pak tedy dávej pozor na její poslíčky. Žádný z nich nesmí projít. Tak, za chvíličku začnu dělat Hall of Dead. Zatracení jsou připraveni. Co se po stínu žádá? Co zase? Akorát si možná budu chodit občas doplňovat manu, no. S tím hrdinou. Tak naštěstí fontána je uprostřed. No právě. Protože když mu dojde vyše, já budu používat hodně ty cívky, oni jsou silní jak svině. Lord Ardasi, Sylvanas odeslala do stříbrného měsíce posla. Elfové proti nám nepochybně vyšlou další oddíly. To víš, že jo. Skipni to. Které jsme si přivedli. Co viděli, skipni to. Já bych jednoho pavouka. Love Unkeep, jo. No tak to teda ne. Já chci těšit na maximum co nejdýl. A držet se jenom s tím Artasem prostě. Tam cívkovat a budu šetřit prachy. Tady hochu je Mercenary Camp, tyjo, ten je docela dobrý. Myslím, možná LOL. Nežel... Co LOL? Já jsem sehnal další 2 gargoyly. Naše vojska jsou napadená. Kde? Já mám 4. Kde jsi je našel? Nevím, dobrý free stečka. Nikdo poroučet nebude. Možná tady v téhle části. No, oni byli tady až v té další části. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Nechci Love Anki. Budu to držet s Artasem, co ten půjde. Já těm 4 dalším 2 gargoylům jsem už Love Anki, takže... Mrazivý smutek hladový. Já už si můžu dovolit stavit něco víc.
Hall of the Dead. Tak jo, pak je tady Black Citadel, ale ta je asi k hovnu, ne? Mám jediný sám, že tady slouží. Teď je odemkne další třetí upgrade pro ty ghouly, zvyšuje jejich rychlost útoku, dá se 5% zrychluje jejich pohyb. Jo. A pak ti to odemkne třetí výzkumy, jakoby, aby to bylo 3-3 na obou stranách. Ty nějak upgradeuješ, nebo já taky udělám, počkej ten graveyard. Tady nelze čarovat. Aspoň budou mít blíž těžení, to dřevo do dřeva. Můžu upgradeovat s tebou. Já už jsem upgradeoval ty... Tady mi nikdo poroučil. Crypt, Findy, Gargoyle a Frostfear. Za chvíli přijdou, jo, ještě musím, jo, paráda, tyjo, dobře ty. Tak dělej asi hodně pavouků, no. Protože bude tam hodně lítacích a dávej si pozor. Já udělám nějaký ty katapulty, no. Čarování dokončeno. Tak jo. Čarování. Silvanas vyslala dalšího posla. Dalšího musla, jo? No, ale jsou tady letecký. Super. A ty letecký se vyser. No, když ti to likviduje keltu za nekromancera, to už ti je taky... Je, ty vole, to jsem si nevšiml. Debile. Ne, to je jako bych mluvil do zdi. A teďka mi nehelpneš zas? Je, to jsem si nevšiml. Všimneš si ty nikdy něče. Tvá bolest se stane legendou. Čarování dokončeno. Ty vole, dobře. Co zase? Nemám vůbec svýho pavuka já. Jo, on je tady zajist, zašitej. Tady mi nikdo poroučet nebude. Runner. Co zase? A, konečně. Kam jdeš, debile? Tady mi nikdo poroučet nebude. Jdeme upgradey. Šup. Armor na dvojku, crypt. Aha, potřebujeme další dřevo. První dvě teda nedělej, jo, ty plevo. Jo, ty nebudem, ty asi jsou nám úplně kouknu. Protože kvůli neděláme, mít vagony, to jsou ty tvoje katapulty, no, leda. No, to ne. Ty mají dobrý útok na... Abomination nemáme a Skeleton Warriory, tak to jsou ty skeletony. Jasně, no. Výzkum byl dokončen. To je pravda, já to teď uložím. Nemůžu savenout teď, jo? Jak to, že ne? Mě to ještě. Výzkum byl dokončen. Co zase? Když to člověk hlavně bojuje s těma hrdinama, mrskám ty cívky, tak se to docela brání dá. Oni mají na trojice a my můžeme jít jenom na dvojice upgrade, no to je taky skvělý. No taky prostě, když upgradeš, no nebo, radši to, no vlastně asi na dvojice, no. Za třetí upgrade ještě asi nemám. Vlastně ani nevím, co by nám to mohlo dát, akorát Black Citadel může zuřizovat z ghoulů. Ale to je úplně k hovnu, neboť ghouly stejně nepoužíváme. Kde má být prolita má krev? Je úplně zbytečný a už je tady zase ta kráva, bocha na to. Tady mi nikdo poroučet nebude. Ajajajaj. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Co zase? Konečně. Já umírám. Já z dálky posílám volety. Silvanas vyslala dalšího posla. Musíte ho zastavit. Dobrý. Další posel vosel. A konečně. Já si jdu pro manu. Mrazivý smutek hladový.
taky potřebuji prohlídit. Akorát mi životy jsou na tom úplně bídně. Tady mi nikdo poroučet nebude. Ale už začnu dělat katapulty. Ne, počkat, já si udělám budovy. Můj život za Nerzhul. Ano, pane. Tady nelze čarovat. Čím déle otálíme s protiútokem, tím silnější budou. To znamená, že když teďka nemáš katapulty, teďka je Sylvana mrtvá, tak nemůžeme útočit. Budeme muset počkat na další Sylvana z toho. Tak přijde se silnější wavekou a bude mít silnější wavekou i základně. Ještě nedostaneme pak se zase. Se vaší vůli. Můj osud je spečetěn. Se nedá nic dělat, kamaráde. Dostaneme rekt zase. Zase to můžeme pustit do začátku. Obsad ne. No, já cipi, že jo. Manu mám. Třeba bych ještě nějaký heal. Stačí si s tou budu do. Co zase? Já vím, tvo, já vím, zemí, já máš to zrychlený. Jasně. Katapulti zaberou dost toho, dost místa, no. Dávej si pozor. Čarování dokončeno. Mluv, hlupáku. Další vejvka. Jeden katapult. Dobrý. Ještě šlo. Co zase? Já už jedu cívkovat. Za cesty. Konečně. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Dobře to děláš. Konečně. To by šlo. Konečně. Mrazivý smutek hladový. Konečně. A ty rangerky mají minimum života. Konečně. To by šlo. Jenže já už tam automatickýma nejdu, já jsem zničil jen ty katapult. Stáhni k těm věžím. Jsem vysekal aspoň ty rangetky. To by šlo. Já tě budu když tak kresovat. Konečně. Cívkama. Počkej, tak to musí zabít tady tu, zpomaluje z Flundra. Krasivý smutek hladový. Konečně. Dávej si. Já potřebuji taky šestku, já pak budu moc udělat nemrtvý. V bitvě. A já potom zpomalím ty šašky v určité oblasti. Oba jim to dávat DD mít. Sice malej, 75, ale... Konečně. 75 per sekundu. Možná kdybychom šli teď na ty golemy. Já bych potřeboval regeneraci. Pojď, vem pavouky a jdem zabít ty golemy. Co zase? S bojem pavoučci. Co vlastně? Byli hodný, viď? Ty golemové zautočí po těch pavoučcích, že? Bude potřeba víc. Dávej si pozor. To by šlo. Konečně. Konečně. Postarám se, aby si trpěl. Co zase? Mrazivý smutek hladový. No, tak to ještě level nebyl, ale aspoň jsme trošku blíž. Máš hlavně ten Ring of Regeneration. No, ten byl pro mě důležitý, protože... To by šlo. Já se nemůžu healovat, víš? Dělám třetího katapult, dělám. Pokračujeme, čekám. Nejvyšší čas. Ale jako to plus tři těžení, to je úplně k hovnu. Lord Ardasi, Sylvanas odeslala do stříbrného měsíce posla. Tak jo, vyřeš toho posla a už jde ta Sylvanas, kozatice. Nevím. Jsme potom nemohli zautočit, už budu mít tři katapulti. Pokud nám něco zůstane. A jdu to obrknout. Vzhledem k tomu, že máme damage, jako, když ne ty pavouky, tak moje dvě budovy. Akorát. To by šlo. Konečně. Tady jde o to, jestli to vysekáme, no. To je problém. Konečně. Ale bez ní, jako bez hrdinky, konečně. By to možná šlo. Ale už jdou. Konečně.
Ale nevím, jestli to je hrdina. Nevidím tam hrdinu. Co na nás přijde až s větší armádou? Konečně. A konečně. Konečně. Oh shit. A konečně. To by šlo. Tyhle, hajt Anky. Mrazivý smutek hladový. A konečně. Už mám taky, kamaráde. Co zase? To by šlo. Pojďte mrzáci. Mrazivý smutek hladový. To by šlo. Teď mrazivý smutku. Udeř. Teď mrazivý smutku. Ty vole, zasraný. Znáš nekonečné utrpení. Já se musím promanout, no. Ty teď nemůžu žilnout. Ty vole, Silvana vyslala dalšího posla. Mrazivý smutek hladový. Dalšího posránce. Zakrále ličů. No abych to viděl, počkáme na Silvanas a budeme muset jít do útoku, já mám šestku, jdu si pro manu. A až přijde Silvanas, vykuchtice vole, tak máš tam rady toho posla, výborně. Mluv hlupáku, tudy ne debile, musím tohle. Tyma svýma gargoylama půjdu do útoku, ty tam necháš na poslej. Ty je tam prostě necháš, no, ty je musíš tam nechat, by nezemřeli, tak. Vaše přání, pane. Jaké útoky ze spoda, to už jsem zažil. No, to až to zničíme nahoře, jak půjdu ze spoda. Tady mi nikdo poroučet nebude. Už to nebudu, už asi nebudu vládat kapitána Parlerika. Já můžu sejvnout, koukám hru jenom jednou, jsem si všim. Tak to jsi vybral hnedka ze startu, to máš dobrý. Mluv, hlupáku! Taky fajn. Tak jo, už se radši vracím, kdyby přišla ta Silvana z kokotice. Ještě, děkuji. Tak to bych chtěl někam víc jak 50, už to neudělám. To bych měl snížený nad minus 2, tak to už nechci. To pak máš víc minus 2, jo. Vždyť tam potom ještě ten Max Unky. Ježiši. Čarování dokončeno. A jo. Tohle posa půjde přes nás teďka. To bychom mohli kuchnout jenom hrdinama. Jedna cívka, nebo jdem hrdinama, no. Umlatíme bez spelu. A tyjo, ta Silvana docela dlouho nejde, ty vole. Se nějak nezdá. Ta bude příštím útokem. Nebo počkáš po našem útoku. A už je, už je, jdem, bak. To by šlo. A konečně. Mrazivý smutek hladový. Já jí pošlu jednu cívku. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. A konečně. Mrazivý smutek hladový. On jí vyhiluje, debil, ty. To by šlo. Konečně. Tak jo, katapultíci, připravení. Já mám jenom dva, jo. To by šlo. No, tak nic. Konečně. Mám se, že mám tři. Tady mi nikdo poroučit. Jen pojďte. Ty ue. Bacha, bacha na ty pavouky. To by šlo. A konečně. Ať já mám cívku, neboj. Mrazivý smutek hladový. Tankuj to, tankuj. To by šlo. Na chvíli ti dám další. Konečně. Bacha na ty pavouky. Tady mi nikdo poroučet nebude. Lorde Artasi, Silvanas odeslala do stříbrného měsíce. A těho vohýlu, když tak. Adem. Teď nebo nikdy. Naše vojska jsou napadena. Všechno vem a jdem do útoku. Co se má stát? Mluv, hlupáku. Tak tam počkej na mě u mostu. Tady mi nikdo poroučet nebude. Pojďte mé jednotky, pojďte. Ty to šetři naposly, ty čtyři. Co zase? Musíš počkat, já než tam dorazím, nebude. Hlavně nezabijí zatím. Dávej si pozor.
Já sejmu asi tu věž, ne? Necíš, nebo... Když ta fabrika bude asi rychlejší, tam... Jo, to bude lepší, viď? Od té věže se můžeme držet dál. Tak pojď, pojď, pojď. To by šlo. Hlavně sundat první ty lítací. Postarám se, aby si trpěl. No, to těch je tady kot, jo. Do nich, do nich. Stání to, stání to. Dobře, dobře. Takže nefajtíme tam pod jejich věží. Tam je potom dál věž. To by šlo. Už posílám cívku a jdem do nich, do těch lítacích. Já to svědělím, jsme malým útoky. Silvanas odeslala do stříbrného měsíce posla. Konečně. A, hrdina. Je, to by umřel, do píči. Do útoku, kokoti. To by šlo. No, to tak, když se to na tobě. Mluv, hlupáku. Tam je věž, tu bys měl fokusovat. Jo, no. A ty jednotky nemrtvý pošli dopředu, klidně pod tu věž. To ničemu nebude vadit. Jo, snažím se. Katapultí za stranu věž. Někde šel ten osel podělaný. Tu je Silvanas! Máme málo many, jo. Jak to žije tady tak brzo? Tak tu budovu zruš těma katapultama, proč furt střílíš po jednotkách? Jo, do piči. Silvanas bude za chvilku dole, to bude. Tak. Toho vlka ignoruju. Já se ho kurz spavne, když bude dávat celý tím mrtvý. Ten mu dává docela damage. Arthas tím umírá. Mrazivý smutek hladový. Lord Arthasi, Silvanas odeslala do stříbrného měsíce posra. Posra, jo. Hlídáš si vůbec toho hrdinu, nebo na něho sereš? A mu dám hold position. Tady je další věž, tam víc na jich nechoď, jo, jinak dostaneš direkt od věž. Já potřebuji sejmu tady to hrdinu už dělat dalšího. Co zase? Hlub, hlupáku. Ty už furt stavěj, dementi. Mají suroviny. Tady mi nikdo porouček nebude. To by šlo. Teď mrazivý smutku. Udev. A konečně. Konečně. Pakuj s těma paukama. A konečně. A musím sejmout ty věže. Dávej si pozor. Tyhle, pojďte zabíjet ty kokoty malý. Co zase? Věž dole. Střílí do tebe věž do hrdiny. Jo, jo, jo. To by šlo. Sakrále ličů. Tady mi nikdo porouče. Silvanas vyslala dalšího posla. A jděte do piči, ty vole. Kým posrem, vole. Všim došly prachy, vole, modrý. Tak ten důl si vem asi ty. Jo, vem si tak ten důl. Já mám furt high anky, víš. No ale těžíš stejně z toho důlu, jen dostáváš míň, že? No jasně, to je blbý, že jo. Tam potom je další věž, tak... Potom... Já bych ten důl... No, uvidíme, tam tady asi nebude další, no. To potom dole, že? Tak Silvanas zase bude chodit ze zdola asi, co? Silvanas ne, teďka po tohle, jak tohle dobijem, tak... Tu už neuvidíš. Silvanas je modrá. K jiným... Jo takhle. V straně nepřijde. Co zase?
Tak jsme to dali, ty vole. Ne, počkej, ty vole, posel do hajzlu. Ty vole, tady druhý důl, ty vole. No vidíš, to dokonce. Ale posel nám projde, a do hajzlu. Tak to už je stejně jedno. Tak by se tam, doufám, že se to zruší. Smekám před tvou odvahu, Elfko. Ale hon je u konce. Pak tedy zůstanu tady, vrahu. Anar Alach Belore. Skonči to. A je po ní. Zasloužím. My se s ní serem a tady ju kuchneš na ránu. Potom všem, čím se musel. Počkej, cože? My se s ní serem, vole, že nejde skoro zabít a tady ji kuchneš na ránu. Jo no. Co by se mi chtělo? Ne, to nesmíš. Ale nemám polerika, mám také potřebu. A mám? To je tvoje. Zrovna, to je tvoje. Musím poslat. Tam nesmí zemřít. Nevím. Nemáme jakoby novou jednotku. Tady nikdo poroučet nebude. Konečně. Já mám tady ty. Každopádně máme dva doly. Co zase? Což je úplně geniální. Ale asi z nich těžit nebudu zatím, jenom si ho připravím. Protože... A udělám dalšího katapulta, čtvrtýho. A udělám další dva pavouky. No, ten chodec tam ani nedošel. Ne, Max Ankeep, ne? Můžeme brzy čekat útok. A, teď mě ohlasil, že útočí. A, tak ne. Mluv, hlupáku. Vidíš, tam doběhnu. Mrazivý smutek hladový. Já nevím, jestli... Během té kasteny tam doběh. Daj. Jestli mi nesmí chcípnout ta Sylvanas. Konečně. To nevím. Buď zdrá. Něco tam slabá, tak já nevím. Já je radši nechám v tom. Ta stejně nám moc nepomůže v útoku. Tak ji schovej do bejsky. Jo. Taká trofej, víš jak. No jasně. Dávej si pozor. A konečně. Oni půjdou asi tudy, viď? Konečně. Ze spodu, tady už jdou. Už jdou na bejsku. Ty židi, ty vole, zase je Blizzard, bacha na něj. To by šlo. A můj ghoul, ještě žít nahoru. Dobrý, už se mi stáhnu. Bacha, ti je nezabiju, pavouka. Mě zabiju zase hrdinu. Konečně. Dávej si pozor. Bacha na Blizzard. Pokračujeme. Mluv, hlupáku. Bacha na jednou pavouka, umře ti. Jeden mě nezabil. Tak a jdem do útoku, nebudem se s ním srát, hrdina mrtvej. To by šlo. Tak já pošlu dalšího katapulta. Dalšího pavuka. Nech mít prvního, ať mám jednotky, ne? Jo. Mluv, hlupáku. Ježiš, tady ty Fénixu. Fénixusové, a do piče. No jdem, prostě musíme. Fokusu ti veže. Jo. Kurva, se mi hero, nemůžu tě healnout. Ty máš hrdinu. Počkat. Počkej, já udělám mrtvý z těch dementů jej. Na chvíli. Ty vole, ty mi dává ten ohnivej kukot. Tak pojďte, sráči. Máš, že to je Fenix, není být. Není. Ale už nemám manu. Máš hrdinu ještě, živý ho. Mm-hmm. Mák, pojď. Cívka je to tvoje. Tvoje, jak zabijem toho plamenýho. Zabít. No je po zemí. Jo. Ty tři mají stáč. Už jdu katapultovat výrobny. A už udělat vole jednotky. A do piče katapult. Tomu se nám toho nezbylo, ty vole. Ale tak to byl jediný silnější odpor, že? Bacha, střílej ti do toho. To byl jediný silný odpor tady. Když to bude jen tak jako jednotky, co se vyrábí.
No ale pozor, potřebuji pomoct s tím lítajícím. A můj katapult je dead. Mluv, hlupáku. Dávej si pozor. Mluv, hlupáku. Konečně. Tak výrobna na hře je dole. Poznáš nekonečné trvání. Tu je tři malý Fénixové, jo. To by šlo. Mrazivý smutek hladový. Tady to bude trošku větší řežba, no, rozsekat tady tu bejzi. Ona je rozrostená hodně, a hodně běží. Naše vojska jsou napadena. Tady mi nikdo poroučet nebude. Tady dole mají základnu, co výrobujeme, ať nemají z čeho těžit. Jo. Hlavně tam dělají ty lítací kokoty. No tak oni dělají všude. Oni mají výrobny po celém tom kruhu. Co zase? Po obvodu. A konečně. Vidíš to, kdybych teďka měl tu třetí úroveň hlavní budovy, tak s těma benčíčkama mám... Počkej, já můžu posednout. Že bych si posednul královského dělníka? No nevím. Jo, to bys mohl, ty vole, to bys pak mohl vyrábat. Pak čemu? Už tak nemám suroviny. To je fakt. Si počkám na nějakou jednotku třeba toho. Tu věž popusuj. Jo, hned, jak to zničej. Bacha lítací. Co zase? Dávej si pozor. To je, my to vymlátíme, paráda. Jsem se bál, že to nezvládnem. To by šlo. Tvá bolest se stane legendou. Já jsem se spíš bál těch Silvana. Jo no. A vůbec jsem nečekal, že to by, že ta sil, že to, když budem ignorovat všechno a pojedeme jeden typ jednotek, třeba já. Takže to postačí. Ty chcípáci. To je tež výdečný ničit, ne? To všechno asi musíme zničit, ne? Nám stačí dostat Arta se tady, jenom... A, tak aspoň ty výrobny jsme zničili, tak to je důležitý. Arta se tam, jo, ježiš, tam to bude mocný, musíme to vyzabíjet okolo. Protože jestli se nám budou plíst ty ostatní... Aspoň do půlky, aspoň poslan, to musíme vyzabíjet. Ale já myslím, že světa zelení jsou v klidu. Pojďme tam. Jo, tak jo. Konečně. Půjde posednout ty velký potvory? Konečně. Ne. Má rezistický. Čeká nedřív, vysekám ty věže. Vím, že to nalákáš ty podělaný... O, Mega Fénix! Tak první toho malýho, ne? Ty vole, on to dělá ještě bohyň. Teď mrazivý smutek. Tady ten velký jde celkem rychle dolů. A konečně. Teď mrazivý smutku. Jo, vypadal tvrdějc. On to rozpadne, podívej. No, hezký. Je, to by... Je! Jsem se ani nevšiml, kurva. On za chvíli bude... Počkat. Škoda, že ti nemůžu odesovat toho hrdinu. Co je? Co zase? Poznáš
nekonečné. Já smažu toho malýho, omylem. To by šlo. Já jsem smažu toho malýho Phoenixa. Jaha. To vidíš, já mám pro ptáčí slabost. Konec. Pravím pro Phoenixa. A jo, ten je tvůj, tyjo. Tam ten ti nešel, jo? Ten velký ne. Ani ten jejich Dragonhawk. Prejíš to může být jenom po zemi. Ta karta si pojď. Tam musí jít ta Sylvanas, ne? Ne? Ty, ale musíme to všechno být zabít, těch ochránce. Jo. Máš klid, jo? Tak, ah. Teď. Bring Kel'Thuzad Ashes to Sunwell. To je hotovo. Kel'Thuzad je ten duch, co s tebou chodí, že? Jo. Občané Stříbrného měsíce. Poskytl jsem vám bezpočet příležitostí, abyste se mohli vzdát. Vy jste je všechny tvrdošíně odmítli. Vězte tedy, že dnes celá vaše rasa i se svým starobylým dědictvím odejde z tohoto světa. O domovy elfů vysoko v korunách se přišla zajímat sama smrt. Nyní povstaň, Kel'Thuzade, a znovu se staň služebníkem krále ličů. Stal jsem z mrtvých, jak bylo předpovězeno. Král ličů mi poskytl věčný život. Dodržel jsem svoji část smlouvy, ličů. Můžeš mi teď povědět něco bližšího o pánech děsu? Zajisté, ale ne tady. Mají své oči a uši všude. Promluvíme si na bezpečném místě. Tak, výtečně. My se uvidíme samozřejmě u dalšího dílu. Co říkáš na tenhle díl? Pro mě těžké jako prase, už bych to vzdával a šel bych na normál. Šel bys na normál, jo? Jako jo. Další misi, jo? Ne, tuhle. Jo. No vidíš, ale tak neudělal jsi to, jak to dopadlo. Ale přitřel bych si nervy. Tak se mějte zdar.